a hosté Události komentářů Jeroným Tejc, předseda ústavně právního výboru poslanecké sněmovny. Dobrý večer. Dobrý večer z Brna. A Bohuslav Chalupa, poslanec bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, oba vítám v Událostech komentářích. Pane předsedo Tejci, začnu u vás. Základní otázka. Ano, ne tomuto paragrafu a proč? Tak já předtím musím zdůraznit, že považuji jakékoliv urážky ve společnosti za nepřijatelné. O to více si myslím, že by se nikdo neměl dopouštět urážek prezidenta. Pamatuji si na to, kdy někteří lidé sundávali ze zdi obrazy Václava Klause. Považoval jsem to taky za nesprávné, a to přesto, že jsem s Václavem Klausem mnohokrát polemizoval. Nevolil jsem jej jako prezidenta, ale respektoval jsem jej jako prezidenta České republiky a byl bych rád, aby všichni respektovali přímo voleného prezidenta, kterým je Miloš Zeman, což neznamená, že by se nemohli svobodně vyjadřovat o jeho konání, ale každý by se měl zdržet vulgarismu. Přiznám se ale, že dlouhodobě nejsem úplně stoupencem toho, abychom rozšiřovali počet verbálních trestných činů, to znamená činů, které trestají výroky, protože může dojít často k velké debatě o tom, co ještě je trestné a co naopak trestné není a co je svobodou slova. Dobrá, zkuste prosím tedy to těchto mnoho slov zúžit do toho, jestli ano nebo ne, tento konkrétní paragraf trestního zákona. To znamená až vězení pro toho, kdo se třeba i ostře vyjádří o prezidentovi. Já chápu motivaci kolegů, ale přiznám se, že ten konkrétní návrh zákona jsem nepřipodepsal právě proto, že si myslím, že bychom neměli omezovat svobodu slova trestním zákonem, a myslím si, že si vystačíme s těmi paragrafy, které dnes máme. Nicméně, jak říkám, odmítám to, aby kdokoliv urážel prezidenta, konec konců, aby kdokoliv urážel své spoluobčany vulgárním způsobem. Pane poslanče Chalupo, stejná otázka. Ano, ne. Proč? Já v této chvíli to vnímám jako, že je předložen návrh. Tento návrh vyvolal očekávanou diskuzi a já jsem tomu rád, že ta diskuze běží. Poněvadž to, co se děje v poslední době, to znamená, vidím to teda na každém kroku, v této zemi jsme si nějakým způsobem začínáme zvykat na to, že zpochybňujeme úplně všechno. A myslím si, že jako občané máme nejenom práva i svobodu projevu, ale máme i jakési povinnosti vůči státu. A má se za to chodit do vězení? Až do vězení, ale to neposoudí legislativec. Ale posoudí to soudce. No samozřejmě, ale vy nastavujete limity jako zákonodárci. A já se ptám, jestli až onen limit vězení tam. Ono to není jenom o verbálních urážkách. Ono samozřejmě i to, že já jsem připojil ten podpis pod ten návrh, je jakési vyústění dlouhodobější situace, kdy, přiznám se, velice mě rozhladilo to, že jakým způsobem bylo oceněno rozstříhání standardy prezidenta. Jako pokud jsme schopni takto ocenit nějakým postihem to, že někdo rozstříhá jeden ze symbolů státnosti a je to vlastně bráno jako velice dobrý vtip performerů, tak jako s tím mám opravdu problém. To vnímáte jako honobení prezidenta nebo jako honobení státu? Já to nevnímám jako, já to beru tak, já jsem ještě teda navíc ve výboru pro obranu. A v rámci toho, čím se zabývám, jako vnímám to, že v podstatě se tady ztrácí pocit vlastenectví, pocit jakoby povinnosti nebo vztahu k vlasti, k obraně vlasti. A ten vrátíte tím, že zavřete ne, toho, ne, kdo ne, bude kritizovat ne. Tedy soud ho zavře, samozřejmě. Ne, ale jdeme o ten limit. Ale myslím si, že tady máme nějaké symboly státnosti České republiky a nejde o fyzickou osobu současného prezidenta, ale jde o úřad prezidenta České republiky a to, co se občas děje, tak jak tady bylo řečeno, nejde jenom o ty verbální útoky, jako to není jenom o nějakém signálu dovnitř naší společnosti, ale je to i nějaká zpráva pro zahraničí. Pane poslanče, výchovný moment, pane poslanče Tejci, obracím se na vás, vy nás nevidíte přímo tady, výchovný moment tohoto paragrafu vidíte? Nevím, jestli výchovný, samozřejmě každý trestný čin může odradit potenciálního pachatele. Otázkou je, a možná tím řadu lidí překvapím, že skutečně si nemyslím, že bychom měli za výroky
pokud nejsou zcela za hranou toho, co se smí pronášet na veřejnosti, trestat trestním zákonem. Já jsem se velmi tvrdě postavil proti návrhu, proti diskutovanému návrhu pana ministra Pelikána o tom, že bychom rozšířili trestnost hanobení národa, rasy a dalších věcí o to, že bychom nově doplnili třídu, sexuální orientaci, pohlaví a podobně. Myslím si, že ze stejného důvodu bychom měli být uměření a neměli bychom rozšiřovat počet věcí, o kterých se nesmí mluvit pod sankcí trestu vězení nebo pokuty nebo jiného trestu podle trestního zákoníku. Debatovali jsme v minulosti přestupek, který trestá za to, že někdo se hanlivě vyjádří na adresu úředníka. Je otázkou, jestli tohle je správná věc, jestli je obhajitelné, aby vůči úředníkovi či policistovi se nikdo nesměl urážlivě vyjádřit, zatímco ve vztahu k prezidentovi ano, tady si myslím, že je určitý nepoměr a je tedy otázkou, jak to vyřešit, jestli doplněním této věci do přestupkového zákona ve vztahu k prezidentovi, anebo naopak vyškrtnutím toho nedávno schváleného paragrafu ze zákona přestupkového. Což vy na to možná máte odpověď, co je lepší, jestli rozšířit prezidenta nebo škrtnout úředníky? Já se přiznám, že jsem na začátku se postavil na stranu těch, kteří vnímali potřebu přestupku a ochrany, například dám na úřadu práce, které byly častovány nevybíravými, opravdu nevybíravými urážkami ze strany některých lidí, kteří si tam chodili. A teď byste to možná přehodnotili, dávky, nicméně horlivost některých úředníků a některé pokuty, které jsme viděli za výroky, které podle mého názoru nemohou být přestupky, mě vede spíš k tomu, že bychom tento přestupek spíše měli ze zákona vypustit. Diskuse se povede určitě poslanecké sněmovně. Pane poslanče Chalupo, kde je hranice mezi kritikou a hanobením? To by asi abyste nenarazili na to, že se omezí svoboda slova v zemi. Vidíte se, chápu, kam míříte. Já samozřejmě vnímám ty obavy a není to tak, jako že bych nad tím mávnul rukou, to rozhodně ne. O tom, kde je ta hranice, opravdu si myslím, že jednak opakuji, je to návrh, bude probíhat diskuze i tak, jak říkal. Samozřejmě, ale vy do té diskuze přispíváte, máte na to nějaký, teď mě zajímá postoj, nikdo neříká, že už to schváleno. Postoj je, víte, já řeším i jiné věci, které se týkají bezpečnosti republiky, kybernetickou bezpečnost, zákon o vojenském zpravodajství. A je to opět, kde je ta správná rovnováha mezi svobodou, osobní svobodou, svobodou slova, svobodou vyjadřování a bezpečností. Teď mě to právě zajímá u těch případných verbálních útoků, kritiky, podívejte diskuze. Se. Myslím na si, adresu prezidenta republiky. Myslím si, že není vhodné, aby do televizního studia přišel nějaký komentátor nebo host a řekl tady, že prezident je debil. To jako si myslím, že je přes čáru. A to, jak je naplněn skutková podstata nějakého paragrafu, který teprve bude nějakým způsobem definován, to opravdu nebude posuzovat poslanec. A jak to omezí výkon funkce prezidenta republiky? Nevypovídá to jenom o úrovni toho dotyčného člověka, který toto řekne? Vypovídá, ale opět se vracím k tomu základu. My se nebavíme o tom, kdo teď sedí na židli prezidenta. My se bavíme o úřadu prezidenta České republiky, tak jako máme vlajku, jako máme hymnu, tak je úřad prezidenta České republiky. A to je něco, co je hodnotou. Mělo by to být hodnotou, mělo by. Zda to je nebo ne, to se teď ukáže v té diskuzi, mělo by to být hodnotou. A tuto hodnotu bychom měli nějakým způsobem si vážit a nějakým způsobem ji i chránit. Bez ohledu na to, kdo tam sedí. A jenom říkám, není to Lex Zeman, protože ten zákon, pokud by byl, tak bude platit stejně pro jiného možná prezidenta. Je to ochrana úřadu prezidenta České republiky. Jste jediný, kdo tady řekl slovo Zeman. O Zemanovi tady zatím nikdo nemluvil. Pane poslanče Tejci, vy už jste o tom mluvil v souvislosti s úřednicemi, ku příkladu na úřadech práce, byť to můžeme vzít jako obecnější problém. A ono to právě začíná u slov, pak přicházejí ta rajčata, vajíčka a Bůh ví, kde to skončí.
není, přestože říkáte, že byste nerozšiřoval trestnost některých činů, není to přece jenom trochu na místě ve vztahu k tomu, jak významná funkce to je? Tak pokud se někdo dopouští násilí, pokud se někdo dopouští toho, že hází vajíčka, tak je to trestáno jako trestný čin výtržnictví a já jsem rád, že po těch prvotních úvahách o tom, zda to vůbec je přestupek, nakonec i orgány činné v trestním řízení to vyhodnotili tak, jak to vyhodnotit měli už z počátku. To znamená, že se jedná o trestný čin a ti, kteří se toho dopouštějí, tak by měli být potrestáni podle už současného řešení trestního na to zákona. Je tady. Myslím si, že tyto věci už jsou řešeny, to znamená, je třeba, aby pachatelé těch činů, které byly popsány, byly potrestáni. Překvapilo mě rozhodnutí soudu, který zatím nepotrestal ty, kteří zcizili prezidentskou standartu. Myslím si, že to je věc, která je pro řadu z nás nepochopitelná. Nemyslím si, že tady šlo o svobodu projevu. Tady došlo ke zcizení státního symbolu bez ohledu na to, kdo je prezidentem a tento čin měl být podle mého názoru potrestán, ale to už bylo rozhodnutí soudu, to my jako zákonodárci nezměníme, ale myslím si, že těch nástrojů z hlediska trestního zákona. Navíc jste u právního názoru na konkrétní věc, tedy v tomto případě, ale samozřejmě. Ve Spojených státech amerických existuje judikatura soudu, která říká, že veřejná osobnost, včetně politiků, tedy i prezidentů, má daleko větší možnost se prostě veřejně bránit, že na to nepotřebuje ochranu soudu. Pane Chalupo, co tomu říkáte? Já také tady není diskuze o tom, že tu ochranu chceme pro poslance nebo pro politiky nebo pro hejtmany. Ale to se týká i toho prezidenta. Ale bavíme se pouze o úřadu prezidenta. Ano. Tento návrh je pouze o úřadu prezidenta. A jenom ano, řeknu, ale v té Americe se to týká jasný. I tak, prezidenta. Ale tak a ta možnost veřejné obrany je u veřejně známých osobností daleko větší, že do toho vůbec nemá co zasahovat. Nevím, jakou já mám možnost, mě přišlo dneska asi 30 SMSek neúplně. Přesně, když jste říkal, že mluvíme o prezidentovi, tak. Lichotivých, tak. A já ani nemám potřebu nějakým způsobem, jako to, že jsem tady, je argument pro ty, který mi psali, že nemám odvahu, mám odvahu, ale jde o to, že já osobně jako poslanec nemám příliš možností se nějakým způsobem bránit před nějakým napadením z prostředí médií a tak dále. Takže to není úplně takhle. Ale já řeknu ještě jinou věc. Ono všechno souvisí se vším. Já jsem dneska měl diskuzi v parlamentu o imigraci, bezpečnosti a tak dále. A pokud jde o tu migraci, tak my se bavíme i o ochraně nějakých hodnot. Tady spousta lidí má plnou pusu slova hodnoty, že musíme chránit hodnoty. Já se ptám, co jsou to teda ty hodnoty, pokud ani úřad prezidenta není pro nás hodnotou, tak co potom, jaké hodnoty tady chceme vlastně hájit a bránit? Pane poslanče Tejci, premiér mluvil o tom, že tady by mohlo hrozit jakési omezení politické soutěže, kdyby tento paragraf vstoupil nakonec v platnost i účinnost, to hrozí? Já bych se toho tolik nebál, ale samozřejmě by vznikaly velké spory o to, co je ještě projevením názoru a co naopak už je trestným činem. Už se k tomu vyjádřil konec konců ústavní soud a já bych se bál, že ústavní soud na základě už svých dřívějších vyjádření by velmi pravděpodobně podobnou část zákona mohl zrušit právě s ohledem na uplatnění svobody slova. Možná i v případě, kde bychom to my ostatní jako svobodu slova vůbec nevnímali a vnímali bychom to jako urážku, ale skutečně ochrana nás ústavních činitelů je spíše na nízké úrovni, protože když se například politik chce dovolat práva na ochranu osobnosti u soudu, většinou odchází s nepořízenou, protože mu je soudem sděleno na základě judikátu vyšších soudů, že musí strpět větší míru kritiky než jiná osoba, než běžný občan, což znamená, že musí strpět v podstatě všechno. Takže v tomto smyslu ochrana všech ústavních činitelů a politiků je na daleko nižší úrovni než ochrana všech občanů. Mně se to může nelíbit, ale samozřejmě toto povolání jsem si alespoň prozatím vybral a musím se s tím smířit. Ano. Důležité je, abychom netrestali svobodu slova, byť se nám někdy může zdát až bizarní trestním zákonem. To bych považoval možná za přes příliš. Premiér a ohrožení, nebo premiérovo varování před ohrožením politické soutěže.
Politická soutěž, podívejte se, prezidenta... Politická zneužitelnost. Jasný, no. Tak jednak úřad prezidenta je volen přímou volbou. Volili to tyto strany, které dneska s tím mají problém. Najednou, protože tam jiný prezident, než se líbí, tak vlastně ta přímá volba nebylo to pravé ořechové. A prezident je jaksi mimo ten systém politický. Takže nevím, o jaké politické soutěži se tady mluví, protože prezidenta volí občané v přímé volbě a nelze to, podle mého názoru, to nelze využít v politickém souboji politických subjektů. Čili tohle nehrozí tak. Podle vás. Pánové, oběma díky za účast v Událostech komentářích. Naschledanou. Naschledanou.